just have to see how it pans out. Here they come down to take up leg positions. The field coming off with number 13. Takže co to je? Je to dobrovolnický pracovně-prožitkový tábor na Ostro pod hnutím Brontosaurus a pořádá ho základní článek Extempore. Kde spíte? Spíme ve stanech, máme TP, hangár a spíme na louce na Habrově v přírodní rezervaci, o kterou se staráme. Jak jste prožili dnešní noc zpátka na sobotu? Část týmu, která připravovala tábor, tak asi mrazivě. Účastníci přijeli až dneska a tohle byla jejich úvodní hra, kde poznávali krásy chrudimi, než se přesuneme do lesa. Co to máte za ekologické vozy? Jsou to speciální vozy vyrobené našimi účastníky a snažili se zvýšit povědomí občanů chrudimi o ekologické dopravě.